Vítejte tedy na přednášce o hledání v řetězcích. Jenom k organizačním věcem, kdybyste měli jakýkoliv dotaz nebo byla nějaká nejasnost, tak vzhledem k tomu, že je tady jenom 7 účastníků, tak se asi klidně přímo ptejte. Nepředpokládám, že by to nějak vadilo. To je asi teda všechno, takže můžeme začít. Tak nejdřív bychom se vlastně měli zamyslet nad tím, co ten řetězec je. A tak nějak intuitivně řetězec je něco, co se skládá ze znaků. A teď bychom si měli uvědomit, co to znak je. Můžeme si představit nějakou množinu všech možných znaků. To budeme označovat abeceda. A abeceda má nějaké vlastnosti. Pro nás nejdůležitější vlastnost je, že abeceda má nějakou konečnou velikost, kterou většinou budeme označovat velikost abecedy a Vašek napíše, jak se značí. No a pak další vlastnosti, co na abecedě budeme chtít umět, je, že každému znaku z abecedy můžeme jednoznačně přiřadit číslo od nuly do velikost abecedy minus jedné, nebo od jedné do velikost abecedy, to je asi v celku jedno. No a díky tomu pak třeba budeme moct i porovnávat dva prvky z abecedy, jako který z nich je větší nebo menší, anebo ještě jednodušeji porovnávat, jestli dva prvky se sobě rovnají nebo ne. No a pak řetězec, tedy to už je jenom posloupnosti těchto znaků abecedy za sebou, která má nějakou délku a obsahuje ty znaky. Na řetězcích asi pro nás je zajímavé, že se umíme ptát na to, jaký je několikátý znak řetězce, umíme zjišťovat, jakou má řetězec délku a podobně. Mimochodem, já bych doplnil. Tak to si můžeme tak jako pod abecedou představit. Jako jedna možnost je, máme prostě byty 0 nebo 1. Další možnost je třeba, máme jako malá písmenka abecedy A až Z. A nebo jako třeba jako další abeceda může být T, C, G a třeba pokud chceme pracovat s geny. No a nebo taky jako ta abeceda může být mnohem větší. Může to být třeba celý Unicode, který má až 1 milion 114 tisíc 112 znaků. A pokud byste chtěli být ještě extrémnější, tak si třeba můžeme říct, že abeceda jsou všechna slova českého jazyka. Každopádně byt pro dnešek budeme předpokládat, že ta abeceda je dostatečně malá tak, abychom prostě mohli abecedu snadno indexovat v poli. To znamená, dneska v podstatě se budeme zabývat abecedami takovéhoto druhu. Každopádně, teď jako když známe, co to abeceda, tak si pojďme teď ještě dodělat takové názvosloví. Takže slova, což jsou prostě nějaké délky abecedy, tak budeme značit řeckými písmeny. Takže třeba alfa, beta, nebo třeba jako delta a tak dále. Znaky budeme značit obyčejnými písmeny, případně čísly. To znamená, kdykoliv uvidíme řecké písmeno, mluvíme o slově. Tak, potom alfa bude délka slova. No, taky si budeme značit speciální slovo epsilon, což je prázdný řetězec. Pro který platí,
že velikost prázdného řetězce se rovná nula. Mimochodem můžeme si všimnout, že toto je dostačující podmínka k tomu, aby řetězec byl prázdný. Mm-hmm. A potom ještě budeme značit nějaké operace s řetězci, například alfa, beta je spojení a platí, že alfa, beta se rovná velikost alfy plus velikost bety. Nebo můžeme taky řetězce indexovat. To znamená alfa i se rovná i ty znak. Přičemž je to od nuly. A pak tak jako můžeme značit nějaké jako rozsahy. To znamená, že alfa k bytečka l se rovná alfa k plus 1 a tak dále až alfa l minus 1. A pokud libovolnost těch dvou čísel pokud je libovolnost těch čísel nezapíšeme, tak tím myslím, že to je od začátku nebo do konce. To speciálně to znamená, že alfa vejtečka se rovná alfa. A ještě si poznačíme, že prefix je prostě libovolný začátek řetězce, který někde končí, a stejně tak suffix neboli přípona je jako nějaký podřetězec, který začíná na pozici L a končí na konci řetězce. A speciálním případem prefixu i sufixu může být buď prázdný řetězec, nebo i řetězec obsahující celou alfu. Přesně tak. Budeme rozlišovat nevlastní a vlastní prefixy a suffixy. Vlastní prefix, suffix nebo podslovo jsou vždycky slova, která nejsou to původní slovo, to znamená, jsou vždycky menší. To bylo tak trošku jako k nějaké jako terminologii, abychom se mohli v našich řetězcích vyznat. Tak. A teď, Jirko, chtěl bys třeba popsat, jak vyhledávat slova ve slovníku? Dobře. Tak já bych ukázal algoritmus jménem trie. Ten si asi můžeme nejlépe představit následujícím způsobem. Představíme si, že máme nějaký stromeček, který bude mít kořen, a na každou jeho hranu si napíšeme písmenka. Právě jedno písmenko na každou hranu. A teď se zamyslíme nad tím, že jednotlivým vrcholům pak přiřadíme nějaký význam. Kořenu přiřadíme prázdný řetězec a ostatním vrcholům přiřadíme spojení toho významu jeho předka a té hrany do něj vedoucího. Všimneme si, že tento strom má nějaké docela hezké vlastnosti. Například, že z každého vrcholu může být z každého vrcholu bude moct vést maximálně jedna stejně označená hrana. A díky tomu si všimneme, že z každého vrcholu může vést maximálně velikost abecedy hran. No a když budeme chtít reprezentovat nějaký slovník, tak si postavíme nějaký takovýto stromeček, tak aby některé jeho vrcholy odpovídaly těm znakům, těm požadovaným slovům ve slovníku. Ty vrcholy si nějak zvýrazníme, aby jsme věděli, že tam skutečně je to slovo ze slovníku. No a teď, když na tomto stromě budeme chtít hledat, tak prostě jenom půjdeme, si vezmeme to hledané slovo a půjdeme od toho kořene vždycky nejdřív podle hrany odpovídající nultému znaku toho slova a dále po hraně odpovídající prvnímu znaku nějakého daného slova a tak dále.
No a když daná hrana existovat nebude, tak víme, že hledané slovo ve slovníku není. No a nebo když všechno proběhne v pořádku, tak se dostaneme do nějakého vrcholu a v momentě, kdy tento vrchol je označený, tak víme, že dané slovo ve slovníku je. A dokonce vlastně i v podstatě víme, jaké slovo to je, nebo jako ke každému tomu označenému vrcholu si můžeme přidat ještě nějakou příjemnou informaci. Například třeba, kdyby slovník obsahoval uživatelská jména, tak si ke každému vrcholu můžeme přidat heslo a pak jenom ověříme, jestli i heslo vyhovuje. A až tehdy pustíme uživatele dál. No a ještě třeba si můžeme v každém vrcholu počítat, kolik těch slov ze slovníku je v jeho stromu. A takže pak, když máme nějaké slovo, tak nebo když prostě jsme v nějakém vrcholu, tak víme, kolik strom je v jeho stromu, což znamená, že víme, kolik slov ze slovníku má prefix toho aktuálního vrcholu. Můžeme si teď rozmyslet, jak dlouho trvá přidat nějaké slovo do trie. Tak, dejme tomu, mějme jako nějaké... Pašku, možná bychom si nejdřív měli rozmyslet, jak takové slova do trie přidávat. Mm-hmm. To jsem vlastně vůbec neřekl. Mm-hmm, tak povídej. Představme si, že už nějakou existující trie máme. Mm-hmm. A teď bychom do ní chtěli přidat nové slovo. Já to možná ukážu na tom příkladě, co vaše kreslí. Tak Vašku, prosím, vymysli nějaké hezké slovo. Co třeba... Tak jako u všech algoritmů tree, prostě nejdřív začneme v koření. Podíváme se na první znak. První znak toho slova, co chceme přidat. Tam je háčko a teď vidíme, že z našeho vrcholu žádné háčko nevede. Ale nemusíme být smutní. My si můžeme přidat novou hranu a tím vlastně budeme vytvářet novou část stromu. A dostaneme se do nějakého vrcholu. Teď vlastně budeme opakovat to stejné, že od tam žádné hrany zatím nevedou, takže ani nevede hrana pro R, tak takhle přivěsíme vrchol s hranou R, pak vrchol s hranou O, pak C a H. A tím se dostaneme do nějakého vrcholu. No a ten už jenom pak správně obarvíme, jakože odpovídá nějakému prefixu. Ještě bych možná ukázal jiný příklad. A to třeba, když budeme mít slovo... Budeme mít slovo A, tak začneme zase v koření a půjdeme a všimneme si, že hranu s Ačkem už tam máme. Tak půjdeme po ní a tím se dostaneme do nějakého vrcholu. Jelikož slovo, co chceme přidávat, už končí, tak prostě jenom ten vrchol obarvíme, jakože také odpovídá nějakému slovu. A jenom ještě bychom mohli říct, jak se správně reprezentovat jednotlivé vrcholy, jednotlivé potomky vrcholu, tak my si můžeme udělat v každém vrcholu pole, které bude indexované znaky abecedy a bude obsahovat nějaký ukazatel na toho daného potomka. Na začátku tam dáme nějakou speciální hodnotu, jakože tam žádný není, a když ho vytvoříme, tak se na něj jenom správně ukážeme.
A teď bychom si teda mohli rozmyslet, jak je to s těma složitostma. Tak když dostaneme nějaký řetězec z délky A chceme ho najít, tak prostě jenom A-krát skočíme po hranách trie a dostaneme se do nějakého vrcholu. Takže zjevně časová složitost bude OA. Vašku, ukážeš složitost přidávání? Tak, složitost přidávání. Tak, takže znovu si můžeme uvědomit, že pokaždé začneme v nějakém vrcholu a pak se podíváme do toho pole na danou pozici toho znaku, který jako v tom slově chceme přidat. Pokud zjistíme, že tam je, tak se prostě přesuneme dál. A jinak prostě založíme nový vrchol, vložíme ho do pole a přesuneme se znovu do něj. A tak to zase pokračujeme, dokud nám zase slovo nedojde. A znovu si můžeme všimnout, že pokud slovo mělo původně délku K, tak v každém vrcholu uděláme až o jedna času práce, takže i přidávání trvá čas o K. Takhle bychom teď mohli jako postupovat dál a dál. A kdybychom se třeba jako rozhodli, že bychom chtěli uložit jako celý slovník, tak pokud všechna slova dohromady trvají L, tak nám potrvá všechna ta slova vložit v čase OL. To znamená lineární, vzhledem k součtu délek všech slov. Ještě dotaz. Když vytváříš ten nový vrchol, tak není jako pro vytvoření toho vrcholu složitost o velikost abecedy, protože musíš alokovat celé to pole, takže složitost toho přidávání potom bude velikost abecedy krát délka slova? To sice ano, ale teď předpokládáme, že abeceda je konstantně velká. OK. To tady ještě přidám, že velikost abecedy se rovná o 1 pro nás. Ale díky za dotaz. Tak Jirko, chtěl bys ukázat nějaké další vlastnosti trie? Já už jsem asi všechno, co jsem chtěl, ukázal. Mm-hmm. Tak jo. Tak to byla taková exkurze k písmenkovým strojům a la tri. A teď, co kdybychom chtěli místo toho, abychom hledali slovo ve slovníku, tak hledat jehlu v kupce sena. To znamená, chtěli bychom prostě, představme si, že máme nějaký hodně dlouhý text, třeba jako nějakou knížku nebo nějakou webovou stránku, a v ní bychom chtěli najít nějaké slovo nebo třeba nějakou frázi. Já si to tady jenom označím. Dejme tomu, že chceme vyhledávat nějakou jehlu Jota, která má dél, kde její délka se rovná velké J. A tu chceme vyhledat nějaké jako seni sigma, jejíž délka se rovná velké S. A teď jako, co bychom jako tak mohli dělat? Když si představíme, že tady jako někde takto je naše seno, a tady někde by se třeba vyskytovala naše jehla, tak co my můžeme udělat? Tak jako první takový nápad je, že bychom pro každé i od jedné od jedné až po je, vyzkoušíme zda. Zda platí, že sigma i vejtečka i plus velikost jehly se rovná ta naše jehla. Nahoře jsi napsal, že index jsi od nuly. Pravda. Pardon. Od nuly až po je minus 1.
Je vám všem jasné, že se ptáme na tuto otázku? Nemělo by to být po S minus jedna? Ježišmarja, dneska nemůžu psát. Díky. Tak teď už věříte? Jako první věc, co bychom si jako tak jako mohli říct, je, tak prostě to uděláme přesně takhle podle definice. Opravdu vyzkoušíme každou pozici, jestli tam prostě ta jehla je. Samozřejmě to má ale háček, protože tady tohleto porovnání trvá o je, protože musím porovnávat znak po znaku. No a pak tady tenhle ten cyklus trvá o S, což by nám dohromady dávalo takový celkem nepříjemný čas o J krát S. Což jako samozřejmě, kdyby jehla byla dost krátka, tak by nám nejspíš stačilo, ale pokud by jehla byla jako dejme tomu jako dlouhá polovinu toho původního sena, tak už si trošku na to počkáme. Tak jako to je jako takový první nápad. Tak jako takový druhý nápad je, co kdybychom místo toho prostě zkoušeli, jako se podívat, jestli, když jako zjistíme, jako máme jako nějaké ičko, a pak zjistíme, že jako nějaké i plus k, se nerovná té naší jehle, to znamená takhle. To znamená, porovnávali jsme tady jako nějak jako tady jsme jako takhle jak si jako nějak řekli, že tady jako máme jako dejme tomu jako nějaký krátký prefix, co se rovná jotě, a teď jako tady takto testujeme. Tu naši jehlu. Přičemž tady nastane nerovnost. Tak je tady nerovnost. Tak si prostě řekneme, tady to nevyšlo, tak to prostě celé šoupneme a budeme pak hledat dál takto od té pozice, kde nastala ta nerovnost. Tak. Tohle by pak jako trvalo lineární čas, protože vždycky porovnáme každý znak se senem nejvýše dvakrát. Je v tom ale nějaký háček. Napadá vás jaký? Jirko, napadá ti nějaký háček? Že když nějak se začneme posouvat už v té jehle na nějaký vyšší znak, tak pak můžeme minout nějaký výskyt jehly? Mhm. Tak pojďme si to třeba jako nakreslit. Tak dejme tomu, že naše seno bude takový velmi koktavý kokos. To znamená, bude to kokos a hledáme jehlu se rovná kokos. Tak jako, čeho si můžeme všimnout je, že když jako to začneme, jako porovnávat, tak zjistíme, že tady tato část se rovná a pak tady tato část čas nám nevyjde. Tak potom jako se jako posuneme tady na tento znak a začneme to testovat odtud, teda, pardon, takto. No a pak jako zjistíme, že jako kos se taky nerovná kokosu, tak prostě vyhlásíme, že žádný výskyt neexistuje. Přestože očividně tady ten výskyt opravdu je. Mimochodem, můžeme si uvědomit, že toto by fungovalo v momentě, kdy první
nebo ty nultý znak jehly by se už nikde v jehle neobjevoval. Takže například třeba, když hledáme v klasické abecedě všechny slova začínající mizerou a pak pouze jenom jedno slovo, tak tam tento algoritmus skutečně fungovat bude. Tak místo toho, abychom to řešili takovýmito způsoby, tak na to pohledneme inkrementálně. To znamená, postupně budeme rozšiřovat seno a pak vždycky, jak to seno rozšíříme o znak, tak se taky pokusíme rozšířit o znak tu hledanou jehlu. Pokud nám to vyjde, tak jsme šťastní a pokud nám to nevyjde, tak se s tím nějak dál vypořádáme. Budeme si muset udržovat jako nějakou informaci a to bude informace, která bude v podstatě říkat nejdelší prefix jehly takový, že zároveň sufixem že je zároveň s fixem toho našeho aktuálního sena. Takže například, když se tady vrátíme k našemu příkladu kokos, tak tady by byl nejdelší prefix tady tento, přestože tady je ještě jeden prefix takový, to případně i můžeme říct, že jako prázdný prefix je taky sufixem. Dává vám nějak jako smysl tato podmínka, na kterou se ptáme? Speciálně totiž, pokud jako zjistíme, že nejdelší prefix té jehly, které je zároveň sufixem sena, je celá jehla, tak jsme právě našli výskyt té jehly, který pak jako můžeme vypsat. No a nyní bychom si je rádi nějak jako uvědomili, jak jako můžeme tu inkrementální výsku dělat. Takže tady tomuhle budeme říkat stav. A ten stav si budeme taky označovat číslem, což bude jako délka toho prefixu. Tak. A teď představme si, že jsme přečetli řetězec, nějaký jako řetězec sigma a máme jako nějaký stav alfa. Tak. To tedy znamená, máme tady jako nějaký ten řetězec sigma a tady takto víme, že máme jota dvojtečka alfa. A teď, když k tomu celému přidáme xko, tak čeho si my můžeme všimnout? Tak pokud následující znak té jehly je roven x, tak můžeme normálně dál ten řetězec prodloužit. A nebo to x nebude, tak pak ale musíme vzít nějaký jako stav jako alfa s čárkou, který je buď to alfa plus 1, pokud jota alfa se rovná x, anebo to bude něco ostře menší než alfa, protože musím vzít nějaký kratší prefix, třeba se nám může stát i že vezmeme nějaký jako prefix, který je úplně prázdný. Je vám tady tato úvaha jasná? Případně máte k tomu nějaký dotaz?
Dobře, nezdá se. Takže co bychom teď jako my chtěli jak udělat je, kdykoliv jako to rozšíříme o znak X, tak bychom chtěli zjistit, který jako ten prefix je nejdelší. Taková první možnost je, že buď to nejprve jako, že to nejprve zkusíme prodloužit. A pokud zjistíme, že to prodloužit nejde, tak my z toho postupně budeme zkoušet všechny kratší a kratší prefixy, dokud jako nějaký z těch prefixů tam nenaroubujeme a to víme, že bude ten nejdelší. To ale trvá dlouho. Tak místo toho pojďme uvažovat nějakou zpětnou funkci. A to bude fungovat tak, že pro každý prefix nám řekne, jaký je jeho nejdelší vlastní sufix. Který je znovu prefixem. Jenom upřesnění, nejdelší vlastní sufix toho prefixu. Přesně tak. A pokud se nám stane, že jako všechny sufixy nebudou fungovat, tak prostě jako řekneme jinak. Prostě ten prefix řekneme, že bude prázdný řetězec. Znovu jako proč tohle platí, tak tady si můžeme všimnout, že pokud jako to prodloužíme o x, tak se nám ten prefix může jako zkrátit. Ale ten jako zkrácený prefix bude sufixem toho původního. Takže tato podmínka opravdu jako platí. No. A teď v podstatě jako můžeme udělat to, že jako kdykoliv to jako prodloužíme o x, to znamená sigma, tak jako zkusíme alfa nebo pokud alfa nevyjde, tak zkusíme zpětnou hranu alfy, pokud ta taky nevyjde, tak je zase její zpětná hrana a tak dále až epsilon. Tuhle tu myšlenku využijeme k tomu, abychom uměli pak jako v seni vyhledávat v lineárním čase vzhledem k délce sena. Tomuto algoritmu se říká KMP. Po informaticích Knuth, Morris a Pratt. Tak. A funguje tak, že pro jehlu jota sestavíme automat, který najde další prefix. Tak. V podstatě tento automat si můžeme reprezentovat nějakým grafem, kde máme za prvé, kde vrcholy jsou jednotlivé prefixy toho řetězce. A pak máme dopředné hrany, které znamená, že jsme prefix prodloužili o jeden znak, a pak zpětné hrany, které přesně odpovídají té zpětné funkci. Takže když to třeba jako nakreslím na nějakém příkladném řetězci třeba Barbarossa, tak si to můžu představit nějak takto. Tak.
Tak dopředné hrany určitě povedou takto. A pak jako zpětné hrany budu vybrat nějak takhle. Tak jako z Bčka musím určitě jako do Epsilonu. Z Ačka znovu jako tady není žádný jako kratší prefix, tak půjdu do Epsilonu. Stejně tak písmeno Rko. Tak. Zatímco z Bčka, tady existuje kratší prefix a tady to Bčko, takže z Bčka můžu natáhnout hranu tady. Pak zase pro Ačko to můžu natáhnout tady, pro Rko zase tady. Očko tady zase nemá nic rozumného, tak zase natáhneme hranu takto. No a pak už dále jako S, už nic dalšího, nebudu mít žádný jako kratší prefix, tak takto postupně natáhneme zpětné hrany až do epsilon. Je tady jasné, jak vypadá ten automat pro tu danou jehlu? Nikdo neprotestuje, tak dobře. A vzhledem k tomu si můžeme napsat jako funkci, která nám v tomto automatu udělá krok. Který bude brát nějaký jako stav S a vrátí jako znak X. Tak. A teď můžeme říct, že dokud jota až po Sko, teda pokud jota na ST pozici není Xko, tak Sko nastavíme na podle té zpětné hrany. Jinak pokud jota Sko se rovná Xu, tak prostě nastavíme ještě, že Sko je o jedna větší. Což tohle odpovídá jako dopředné hraně. Takže speciálně, pokud bychom byli ve stavu tady, tak pokud najdeme Rko, tak se posuneme o krok tady dopředu. Pokud naopak jako když dojdeme do Rka, pokud naopak třeba přečteme Cčko, tak se posuneme po zpětné hraně do Ačka. Tady zjistíme, že jako se tady Cčko není, tak se přesuneme znovu do Ačka a zůstaneme v Epsilonu. A kdybychom třeba přečetli znak B, tak znovu se přesuneme po zpětné hraně. Rko není Bčko, tak se znovu přesuneme po zpětné hraně. A tady vidíme, že je Bčko, takže tady se dostaneme, pokud bychom přečetli Bčko. A takhle jako můžeme postupovat dál a dál. Tak dává tahle kroková funkce smysl? Touto krokovou funkci se snažíme teď udržet invariant, že stav tohoto automatu nám v každém kroku říká, jaký nejdelší prefix jehly je sufixem zatím přičtené části sena. Protože my pak uděláme to, že jak budeme postupně číst znaky toho sena, tak uděláme jeden krok v tom automatu a pokud zjistíme, že stav je délka té původní jehly, tak ohlásíme výskyt. Takže pak jako můžeme napsat, že KMP, který jako dostane to seno a automat A, tak bude vypadat nějak takto. Nejprve nastavíme, že stav je 0 a pak pro X z toho sena 0 až, až, po,
až poslední z minus jedna, tak nastavíme, že S-ko je krok, je jeden ten krok. A pokud to seno, teda pokud ten stav je rovnem ječku, tak jsme našli výskyt. Takže já tady ještě rychle zkonstruji automat pro kokos a ukážu názorně, jak se to bude chovat na tom seně. Takže. A teď tady mějme to slovo kokos. Tak. Takže, když se tady přesuneme, tak jsme tady v epsilonu, takže stav v této chvíli bude jednička. Pak přečteme očko, takže bude dvojka. Pak přečteme káčko, tak stav bude trojka. Pak tady přečteme očko, což bude stav čtyřka. Ale pak tady přečteme káčko, takže půjdeme po zpětné hraně a dostaneme se do stavu 3. Pak zase přečteme očko, takže jsme do stavu 4. Tady přečteme S-ko, dostaneme se do stavu 5, což je taky výskyt. A pak, když tady bude třeba písmeno Y, tak z S-ka musíme pouze do Y-onu a pak vidíme, že káčko to není, takže tady bude stav 0. A teď si můžeme všimnout, že jako, protože tady opravdu udržujeme vždycky, že stav se rovná nejdelšímu prefixu, který je suffixem, tak opravdu jako vždycky jako každý výskyt najdeme, že nic nepřeskočíme. A teď by stálo za to si uvědomit, jakou to bude mít časovou složitost. Takže jaká bude časová složitost KMP? Tak. No tak v každém kroku toho znaku S uděláme jako krok. To znamená jeden krok. A ten jako může mít nějakých jako, dejme tomu jako R zpětných kroků a jeden dopředný. Tak, to znamená, že určitě víme, že všech dopředných kroků bude nejvýš S-ko. Protože buď to se jako můžeme posunout o jedno dopředu, anebo ne. A co můžeme říct o zpětných ranách? Jako v jednom kroku, sice jako můžeme udělat těch zpětných kroků více, ale abychom se dostali dopředu, tak se vždycky posuneme pouze jako o jeden krok. To znamená, že abychom jako se mohli posunout zpátky, tak se musíme aspoň tolikrát i posunout dopředu. To znamená, že i počet kroků zpět bude nejvyšší počet kroků dopředu, což určitě bude nejvyšší. Takže určitě bude nejvýš S-ko. No. A jeden přesun po zpětné hraně nás trvá konstantní čas, jeden přesun kroku po dopředné hraně nás trvá taky konstantní čas, tak tím jako celkem dohromady dostáváme, že čas bude o velikost sena, což je krásné, protože je to lineární. Souhlasíte tedy, nebo rozumíte tomu, jak teda KMPčko funguje a že opravdu běží v lineárním čase? Nebo případně, jestli jsou nějaké dotazy?
Každopádně tohle jako je sice hezké, ale ještě musíme ten automat sestavit. A vzhledem k tomu, že začali jsme 17:30, máme ještě tři čtvrtě hodiny. Jo. Máme dost času ještě pak na fixové pole. Uvidíme. Tak. No určitě automat se strojí, to je důležitý. Mm-hmm, tak. A teď ještě potřebujeme nějak jako sestavit automat. Dopředné hrany jsou jako celkem jednoduché, prostě ty můžeme úplně jako celkem snadno natáhnout, si tak úplně snadno můžeme sestavit stavy, protože víme, že to jsou prostě jednotlivé prefixy znaků. Jenom pak jako potřebujeme jako zjistit, co se zpětnými hranami. Tak pojďme udělat takový trošku myšlenkový skok. A představme si, že jako už automat máme hotový. Ale nevím, jak vypadá uvnitř. Znamená, víme, že jako máme jako nějaký jako takovýto automat, do kterého jako nevidíme, jak vypadá uvnitř. Tak. Ale můžeme jej spustit jako na nějaký řetězec a podívat se, a to nám vrátí, v jakém stavu skončí. Tak potom. Potom bych rád tvrdil, že pro zjištění zpětné hrany ze stavu alfa stačí automatu předložit řetězec jota 1 až nekonečně. To znamená tuto jihlu, ale bez prvního znaku. Ona totiž ta definice zpětné funkce je dost nápadně podobná takovému tomu invariantu, kdy jsme ukazovali, že jako vždycky máme jako nejdelší prefix, který je suffixem. Akorát jako jediný rozdíl je v tom, že my potřebujeme, aby ten prefix byl vlastní. Protože se potřebujeme opravdu posunout zpátky. A to právě jako vyřešíme tím, že jako první znak toho znaku určitě ukousneme, čímž jako zařídíme, že to určitě jako bude vlastní. Že to jako určitě bude vlastní. To znamená, co se nabízí je prostě tomu automatu postupně jako předložit prostě jota 1, jota 1, jota 1, jota 1, 2, jota 1 až 3, jota 1 až 4, a tak dále, až jota 1 dvojtečka je. A to nám vždycky jako dá prostě nějaké stavy. A tyhle ty stavy budou přesně odpovídat, se rovná zpětná hrana jedničky, zpětná hrana dvojky, zpětná hrana trojky, zpětná hrana čtyřky a tak dále, až jako zpětná hrana toho ječka. Tak. Samozřejmě tohle, kdybychom to udělali takhle, tak jako to bude trvat dohromady o je na druhou. Což je jako takové trošku nešikovné. No. Ale můžeme si všimnout, že každý z těchto řetězců takto je navzájem je vždycky prefixem toho předchozího. To znamená, že bychom to mohli v podstatě počítat inkrementálně stejně tak jako u původního KMP algoritmu. Ale v tomhle tom je takový trošičku háček. Napadá vás jaký? Vašku, ty používáš KMPčku, který ještě nemáš. No,
To je pravda. Tak co kdybych místo, tak co kdybych to opravil takhle? Můžu si všimnout toho, že v podstatě kdykoliv jako se ptám na zpětnou hranu ve stavu i, tak to bude jeden ze stavu 0 až i minus 1. Že to nikdy nebude stav větší. Tak prostě jako ty zpětné hrany budu dělat průběžně a budu vědět, že vždycky jako už budu mít ty zpětné hrany k těm předchozím prefixu k dispozici. Takže tu další zpětnou hranu prostě dopočítám. To znamená, jako celé to sestavení pak můžu udělat nějak takto. Tak jako nejprve potřebuji jako nějaké zpětné hrany ze začátku, abych vůbec jako mohl začít. Tak si všimnu, že zpětná hrana nuly bude určitě nula. Pak zpětná hrana jedničky bude taky určitě nula, protože to je jediný vlastní prefix, který máme k dispozici. A teď si prostě jako uložíme, teď prostě jako začneme v tom stavu nula a prostě projdeme pro i se rovná 2 až nějaké, až prostě to velké je, délka jehly, tak prostě řekneme, že S-ko je krok, je prostě krok S a jota i minus 1 a pak řekneme, že zpětná hrana jíčka se rovná S-ko. Vypadá to trošičku magicky, ale pojďme si to opravdu jako předvést na příkladu s tím Barbarossa. Nebo napadá ti nějaké hezčí slovo, Jirko? Klidně kokos. Tak třeba kokos. Tak. Takže nejprve můžeme přidat do předné hrany, ty jsou celkem jednoduché. A teď teda začneme přidávat zpětné hrany. Takže zkusíme vyhledat, takže nejprve přidáme zpětnou hranu takto a z k do epsilonu. Tak. A teď přičteme o. Tak. Protože očko, protože káčko určitě očko není, tak zůstane tady ve stavu 1 a můžeme natáhnout zpětnou hranu. Teď přičteme káčko. Tak tady se můžeme přesunout určitě do káčka. A podle toho taky natáhneme hranu. Tak. Potom přičteme očko, tak dojdeme tady. To znamená natáhneme zpětnou hranu. Takto. A nakonec dosáhneme slova S. A tady, jak si vidíme, že tady určitě jako S-ko není, tak půjdeme takto po zpětné hraně, a protože tohle to taky není S-ko, tak natáhneme z S-ka zpětnou hranu až do epsilonu. A tím máme automat sestavený. A mimochodem můžeme si všimnout toho, že tohleto sestavení vlastně je zase varianta nějakého KMP algoritmu, pro který jsme dokázali, že běží v délce sena, ale protože jsme tomu dali jako seno trochu kratší jehlu, tak sestavení bude určitě taky trvat čas theta je. A to už nám celé dohromady dává, že umíme vyhledávat. Čase theta je plus S. Tak. Mm-hmm. Tak jo. A já bych teď ještě ukázal, že tento algoritmus, i když vypadá strašně magicky, tak se ve skutečnosti dá v reálném programovacím jazyce naprogramovat na pár řádků za pár minut. A my to si tedy na chvilku půjčím sdílení. Mm-hmm. A ukážeme si, jak ho skutečně naimplementovat.
nejprve tady vytvořím funkci build.ks KMP, která dostane vlastně nějaký řetězec A a bude vytvářet pole KMP, které bude obsahovat ty zpětné hrany. No, nejdřív si řekneme, že KMP pro prefix délky 0 bude nějaká speciální hodnota minus 1. A pak pro všechny ostatní projdeme nějakým takovýmto cyklem. Ta podmínka, co tam je že má skončit o 1 za délkou znaku. Je to takovej C-čkovej hack, který říká, že prostě jestli v řetězci A na pozici I minus 1 je ještě nějaký platný znak nebo už není. A můžeme jednoduše si dělat proměnou J, která bude skákat po těch zpětných hranách. A pak budeme jenom skákat, dokud J je větší rovno 0, což znamená, že dokud J není minus 1. A současně, dokud řetězec A na pozici J se nerovná řetězci A na pozici I minus 1, tak uděláme ten skok, neboli že Ječko je KMP Ječka. To je skok po zpětné hraně. No a pak už jenom triviálně řekneme, že KMP na indexu I bude J plus 1, protože pak už se nám ty řetězce rovnají, takže se posuneme dopředu. Tady si to vyzkouším na nějakém příkladu, že prostě jenom naštu řetězec, postavím jeho KMPčko a pak prostě vypíšu všechny prefixy a prefixy, na které ukazují zpětné hrany. Můžeme si to zkusit zkompilovat a spustit. A když zadáme nějakou jehlu kokos, tak skutečně pro všechny je to krásný řetězec, kromě K a KO, kromě kok a koko, kde to ukazuje zpátky. Teď si ještě teda můžeme rychle ukázat implementaci hledání. Tak nechtějí nějaký ten stav toho automatu. A pak projdeme celý řetězec B bude seno. A stejně tak budeme skákat po zpětných hranách. Taky evidentně ze stavu minus 1 už se nemůžeme nikam usunout. A jinak musí platit něco. Takového, že prostě skákáme do té doby, než se nám začnou rovnat ten IT index v tom seně s tím, kde skáčeme po téhle. A pak už jenom ječko o 1 zvedneme. No a teď ještě si musíme správně uvědomit, kdy jsme našli celý řetězec. A to je v moment, kdy ten stav toho KMPčka je vlastně nejvyšší, jaký může být, což můžeme zapsat něco jako, že Ječko se musí rovnat délka řetězce Ačka. Délka řetězce té jehly. Tak pak jenom vypíšeme, na jakém jsme indexu. Tady pak ještě naštu jeden řetězec. Krátko. A když si dáme kokos, kokosový. Tak se nám to nějak hnusně zaseklilo. Vašku, vidíš chybu?
Nevidím ani sdílení obrazovky, protože jsem ji zoom rozbil. Aha. Já se zkusím připojit a odpojit. Jako já asi nevidím to, proč to jako nefunguje, ale jak tam máš ten printf, tak to vypisuje konec toho slova, že? Ano, to vypisuje ten index. Ano, index konce slova. Okay. Ano, tady máme iterovat ičkem, protože iterujeme v tom řetězci. Jo, obecně tady celé to má být ičko. Teď, když teda vezmeme kokos a kokosový, tak nám to řekne, že na šestém indexu je konec slova kokos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukáže nám to na to S, což je správná odpověď. Kdybychom třeba hledali řetězec AA v řetězci AAA BAA, tak to má tři řešení. Mimochodem můžeme si tady všimnout, že tento while je naprosto stejný jako tento, protože to bylo dění je prostě stejný jako dohledání. Já vrátím tabule Božkovi. A Jirko, tak co kdyby jsi nám pověděl takový trošku jiný způsob, jak vyhledávat texty? Třeba... Tak jo. Nebo otázka, jestli nechceme... Máme posledních půl hodiny, tak otázka, jestli chceme povídat příklady k KMPčku, nebo chceme pokračovat dál v přednášce. Klidně, až si možná účastníci řeknou, co by radši slyšeli. Já bych možná ty příklady, ať si to ním zapamatuju. Jo. Tak budeme teda pokračovat v KMPčku, Vaško? Tak jo. A... Tak co my teď můžeme udělat, je, že si vlastně uvědomíme, jak se mezi těma jednotlivýma stavama KMPčka pohybujeme. A všimneme si, že vlastně, když jsme v nějakém stavu KMPčka, tak to do jakého... A když přečteme další znak sena, tak máme jednoznačně určené podle toho, jaký je to znak, do jakého stavu se dostaneme. No a na to se můžeme sestrojit trošku... Na to si můžeme prostě sestrojit jiný graf, který bude obsahovat hrany pojmenované písmenky, které budou říkat, že které budou spojovat stavy a budou říkat, že když přečteme nějaké písmenko, tak se dostaneme z jednoho stavu do druhého. Pro ten příklad kokos, tak když jsme v epsilonu a dostaneme znak K, tak se dostaneme do stavu 1. A když dostaneme cokoliv jiného, tak zůstaneme v epsilonu, protože nikam jinam se pohnout nemůžeme. To stejné platí pro káčko, že když jsme v káčku a dostaneme očko, tak se posuneme na stav 2 dopředu. No a pro cokoliv jiného se musíme zase vrátit do epsilonu. Co když přečteme káčko? Aha, pardon. Když přečteme káčko, tak se jako kdyby po těch zpětných hranách se vrátíme do epsilonu a pak se posuneme do toho káčka. Takže pro káčko zůstaneme ve stavu 1. No a pro cokoliv jiného už se vrátíme skutečně do epsilonu. Nazdar, Vašku. No a pro očko bude fungovat to, že když přečteme káčko, tak se posuneme do stavu 3. A když přečteme cokoliv jiného, tak se vrátíme do epsilonu.
No jo. Ale tohle jsem zatím jenom ukázal, jak to funguje. Teď se pojďme podívat, jak se tyto hrany dají jednoduše postavit. Tak můžeme si všimnout, že pro epsilon jsou skoro všechny hrany ukazují do epsilonu až na tu jednu dopřednou do káčka. No a teď, když se podíváme na to naše KMPčko, tak si můžeme všimnout na ty naše původní hrany, že vlastně, když jsme v nějakém stavu, tak jediné, co můžeme udělat, je, že se buď posuneme dopředu, což je tady to, co Vašek ukazuje, anebo skočíme po té zpětné hraně. No a tam se dostaneme do nějakého jiného stavu, u kterého už tuhle tabulku známe. A díky tomu vlastně všude až na to očko to bude stejné. Takže můžeme to stavět stylem, že se podíváme, kam vede zpětná hrana, od tam všechny ty hrany překopírujeme a pak jenom změníme tu hranu, kam ukazuje na ten další znak. Například pro to druhé káčko, to ukážeme Vašku ještě, tak překopírujeme celé to, tak tam zpětná hrana vede do toho prvního káčka, tak to celé můžeme překopírovat. A teď jediné, co uděláme, je, že za káčkem následuje očko, tak očko přepíšeme z té dosavadní dvojky na čtverku. Jo. A takhle by se to pak dodělalo i pro ten zbytek, ale to už asi dělat nebudeme. No a teď si všimneme, že jsme si tím vlastně dostali stavový automat. Stavový automat si můžeme představit jako takového robota, co jezdí po nějakém textu. Například má třeba ten text kokosový a je to nějaký robot, který si umí v sobě udržovat informace, v jakém je stavu. Vždycky popojede na další písmenko a podle současného stavu a toho, jaké písmenko přečte, se změní do jiného stavu. To je v informatice docela používaná věc a tady jsme si vlastně sestrojili tu přechodovou funkci mezi stavy. A teď si to pojďme ukázat, čemu se toto hodí na nějakém příkladu. Já jsem si vybral úložku dokonce z x-kové kategorie KSPčka, ale ukážeme, že s tímto kladivem je zvládneme vcelku jednoduše umlátit. Vašku, ukážeš úložku? Je to úložka zatracené kouzlo a vlastně jde o to, že my dostaneme nějakou děhlu a zajímá nás, kolik existuje sen nějaké délky, které tu jehlu obsahují. Že vlastně dostaneme požadovanou délku toho sena, dostaneme ještě nějakou abecedu, teda ve které pracujeme, a pak dostaneme nějakou jehlu. No a my si mírně tady tu naši přechodovou funkci upravíme. Asi zpátky do Xurnalu, Vašku. V podstatě nás nezajímá, když už nějaký výskyt té jehly najdeme, tak nás nezajímá, jestli je tam nějaký další, nebo jak se náš algoritmus bude dál pohybovat. Takže jenom upravíme ty hrany vedoucí z toho posledního písmenka jehly, takže prostě budou ukazovat stále na to poslední písmenko jehly. Jinými slovy, všechny hrany z S-ka budou vést zpátky do S-ka. No a teď už stačí jenom uvážit celku triviální dynamické programování. A to tak, že si pro každou délku hledaného sena a pro každý stav toho našeho upraveného KMPčka budeme počítat, kolik takových sen existuje. A všimneme si, že tohle zvládneme nějak celku triviálně počítat s tím, že prostě jenom budeme postupně chodit po délkách sena a vždycky zkusíme jako kdyby
jakýkoliv stav toho automatu před tím přidáním a jakýkoliv znak za něj a každý znak, který za něj chceme přidat a k tomu stav, výslednému stavu, co nám vznikne, přečteme počet možností toho původního stavu. Toto nám dá nějaký dynamické programování, které má velikost tabulky délka jehly krát délka sena. Ovšem ještě nějak tohle bude paměťová složitost, v té časové složitosti nám přibude asi ještě ještě délka abecedy navíc, ale jestli abecedu považujeme za konstantní, tak je to vlastně jedno. Toto není úplně nejrychlejší řešení, jakým se ta úloha dala řešit, ale to už asi pro nás není úplně zajímavé. I tohle byla vlastně nejpodstatnější část řešení. Dotazy? No, tak máme ještě 18 minut, tak se přesuneme teda k dalšímu příkladu. A na to jsem si vypoučil jednu úložku z Scoreforce. Asi nemusíš ukazovat zadání, já ho vysvětlím. Jde o to, že dostaneme nějaký řetězec, který se tu... A má... Dostaneme nějaký řetězec a máme se strojit nový řetězec. Máme najít nejdelší možný řetězec beta, pro který musí platit několik věcí. Za prvé, že délka řetězce beta je menší než délka řetězce alfa, nebo je menší nebo stejně dlouhá než délka řetězce alfa. Za druhé musí platit, že beta je palindromem, neboli že ze předu se čte stejně jako ze zadu. A třetí podmínka je, že beta musí být s řetězením prefixu alfy a sufixu alfy. No a tak teď se můžeme zamyslet nad tím, co vlastně znamená ta poslední podmínka. Vašku, prosím, nakresli nějakou alfu, její prefix a sufix. No a vlastně všimneme si, že jediné, co uděláme, je, že z alfy vyřízneme nějaký souvislý podúsek a tím nám vznikne beta. To prostě jenom odděláme nějaký souvislý kousek a z toho musí vzniknout beta. No a Vašku, prosím, udělej sufix mnohem výrazně delší než prefix. A pak se zamyslíme, co vlastně musí znamenat to palindrom. To, že je to palindrom. Tak teď budu jenom předpokládat, že prefix je kratší než sufix a tím pádem musí znamenat, že aby to bylo stejně čitelné ze zadu i ze předu, tak to, co přečtu ze předu z toho prefixu, tak musím přečíst i ze zadu z toho sufixu. No a pak jenom tam nám zbyde nějaký řetězec v tom suffixu, který už takhle nepřečtu, a pro ten taky musí platit, že je to palindrom. A díky tomu algoritmus můžu založit na tom, že nějak postupně se budu se snažit najít nejdřív co nejdelší ten
prefix, který vyjde na ten sufix, tedy půjdu jako z obou stran a budu zjišťovat, že písmena se rovnají. A pak a to najdu nejdelší možné, co půjde. A pak jenom zkusím najít nejdelší palindrom, který je před sufixem. No a na to najítí nejdelšího palindromu při sufixem právě můžeme využít KMPčko. My si vlastně přepočítáme K, počkat. Jo, to, co je mezi tím společným prefixem a tím jeho obrazem v sufixu, si nejprve obrátíme. A to budeme považovat za jehlu. I včetně toho palindromu, Vašku. Ten ještě neznáme. A to budeme považovat za jehlu. A na tom si spočteme KMPčku. A pak vlastně na ten samý řetězec akorát bez toho otočeného to KMPčko pustíme a zjistíme, v jakém stavu nám to nakonec skončilo. A když nám to skončilo v nějakém stavu, řekněme x, tak to musí znamenat, že sufix toho červeného řetězce je sufix toho červeného řetězce délky x je současně prefixem toho opačného řetězce. Což je vlastně ten stejný řetězec jenom přečtený opačně, takže to znamená, že to musí být palindrom. A znamená to i, že to musí být nejdelší palindrom, protože KMPčko nám najde nejdelší řetězec s touto vlastností. A tím prostě najdeme skutečně nejdelší betu. Nějaké dotazy? Kašku, chceš ještě něco povědět? Nechtěl bys povědět ještě o sufixových polích? Máme 10 minut. To stihneme, si myslím, aspoň ukázat. Co kdybychom vyhlásili půlnoční přednášku na sufixová pole? Tak asi bychom mohli. Přijde mi, že je to lepší, než tady za 10 minut snažit něco říct. A třeba se na to můžeme alokovat tak půl až 3/4 hodiny někdy večer. Jestli byste byli pro. Ale tak, co bychom ještě mohli říct, je, že KMPčko se dá zobecnit na více řetězců. No a na to právě využijeme to první, co jsme si tady ukázali, a to tri. Prostě z těch jehel, co máme, ze všech jehel, se kterými budeme chtít pracovat, si postavíme tri. Vašku, prosím, postav tri obsahující slova Baraba, Arab a Ararat.
Jo, a to nám asi bude stačit. No a prostě teď... každý prvek... každý vrchol té trie může reprezentovat nějaký stav toho rozšířeného KMPčka a jenom musíme správně vymyslet zpětné hrany. Tak kdybychom uvažovali zpětné hrany pouze v těch jednotlivých slovech, tak se to rozbije, protože například zpětná hrana z bara evidentně nemůže být pouze A, protože musíme najít nejdelší, ale musí to být ara. Hledáme zase nejdelší o jedna kratší sufix. No a já úplně nebudu ukazovat, jak se to celé staví, ale všimneme si, že nějak, když to budeme stavět po jednotlivých úrovních, po jednotlivých vzdálenostech od epsilonu, tak se to dá nějak rozumně postavit. Nebudu zabíhat do detailů, jenom spíš tak, že něco takového existuje a bude to taky fungovat. Může tam mít těch zpětných hran víc z jednoho okolo? Ne, protože nás zajímá nejdelší suffix, který je obsažen v té trii a jelikož pro nějakou určitou délku v té trii může být pro nějakou určitou délku, tu možnou maximální, dostaneme v té trii dostaneme nějaký konkrétní řetězec a ten v té trii může být obsažen jenom jednou. Ale díky za dotaz. Můžou tam být dva ze... Ne, nemůžu. Nemůžu. Pravda. Kdybyste si o tomhle chtěli něco ještě případně někdy nastudovat, tak se buď na nás obraťte a my vám to možná řekneme, jestli budeme mít čas. A nebo případně se můžete v KSPčkových kuchařkách si přečíst kuchařku o hledání v textu, kde je tohle vcelku podrobně a hezky popsáno. Já bych ještě dodal, že kromě zpětných hran tady ještě musíme uvažovat takzvané výskytové hrany, protože se nám může stát, že přestože jsme třeba v tomhletom stavu, tak součástí tohoto prefixu je zároveň prefix arab, což tvoří celé slovo, takže i když jsme jako ve stavu, který jako není koncové slovo, tak jsme stále našli výskyt nějakého jiného slova. A je zajímavé si všimnout, že ve skutečnosti tady ty výskyty se určitě budou pohybovat pouze po zpětných hranách. A co my můžeme udělat je, že jako si můžeme ponatahovat zkratky, které nám přeskakují zpětné hrany, kde konec slova není. My vesměs můžeme udělat to, že tam, že ze všech výskytů projdeme, ze všech konců, neboli jako tam, kde končí jehly, projdeme zpětné hrany v opačném směru a tam řekneme, že ten řetězec taky končí. Třeba tady takhle zpětná hrana vede takto a pak jako už dál jako není žádný další výskyt. Pardon, to mělo být... No, ta červená zpětná hrana z Bčka, z toho levého spodního Ačka do Bčka, tak to říká, že ji projdeme v tom opačném směru a řekneme, že i barbar najde araba. Takže vlastně jako barbar označíme, že je i arab. Mm-hmm.
A teď už jenom asi nám došel tak trošku čas, tak necháváme prostor na poslední dotazy. Takže pokud nějaký dotaz máte, tak se klidně zeptejte. A jinak teda, pokud už jako žádné dotazy nemáte, tak děkujeme, že jste se na tuhle přednášku stavili a uvidíme se zase na nějaké další přednášce. A teda asi vyhlášujeme půlnoční přednášku na Svábole, ne? Mm-hmm. To si kdo vyhovuje ve školu. Jo, asi bych to spíš nechal tobě, protože ještě musím připravovat další věci. Dobře, tak já vyhlášuju přednášku na Svábole.